tě zdravím přátelé, vítejte u našeho dalšího dílu z RTG série. Udělali jsme pár změn týmu, které vám potřebuji ukázat a to jsou Kunku Frimpong. Odešel Reesey, protože bohužel nebyl důvod ho držet v týmu, protože byl off chemistry a tím automaticky přicházel o styl běhu lengthy. A z 81 pace bez lengthy se to bohužel nedá úplně na kraji moc stíhat. Frimpong sice lengthy nemá, ale na druhou stranu má to explosiv a 94 pace, takže by neměl být až takovýhle problém. Nahro. Páťušíka jsem bohužel musel prodat, protože mi nesedělo, jak jsem měl oba dva ty útočníky neobratný. Nebyl úplně špatný, upřímně čekal jsem trošičku víc, ale spíše to mnou, protože já jsem zvyklý. Nebo takhle, snažím se uspůsobit tomu lengthy těm útočníkům, který nejsou až tak třeba mršný. S tím Haalandem to jde, s tím Šikým by to teoreticky taky šlo, ale jenom jeden. Oba dva, bohužel jsem je nemohl mít. Cítil jsem prostě, že to nestačí, že když fakt jako by přišel hráč, který uměl bránit, tak s těma dvouma neobratnýma STčkama se bohužel prostě nedokázal otočit a nebyl jsem tak nebezpečný a nejde celý zápas prostě nakopávat za obranu, tak to jako nefunguje. Takže jsem přivedl bowlera a tím je Christopher Kunku za nějakých 104k dropnul, člověče, ještě o nějakých 30, možná ještě teďka dropuje o nějakých 10, 15, že goldkarty jdou celkem dolů, nevím proč, jestli kvůli rulebreakers promu nebo obecně teďka jak vychází furt marky matchups. Squad Battle z odměny, Division Rival z odměny, víkendovka, že to prostě takhle postupně jde trošičku jako dolů a hituje to nějakou jako spodní hranici, netuším, ale přišel Kunku do formace 4-2-3-1 na střední kamko, anebo ve 4-2-2-2 na STčku, navíc má 5 star skill moves, takže pro mě úplně ideál. No a vy se podívejte, jak s tím týmem rolujeme v Division Rivals, no a potom si samozřejmě ukážeme i odměny. Link. Tady je teďka prostě za 1.8. Fotbal. Tohle je fotbal. Že jako nic, no. To je zrovna taková blbost, že tam i když si jakoby vystihl ten směr, což by podle mě mělo stačit u té panenky do toho rohu. Razor, děkuji. Kingsley Coman! Ideální šance na to, aby dostali Rulebreakers kartičku. To je foul v mé knize, tohle z toho. Výborně, Erling. Nenechá se jako vymíchat. Rick Quincy. Ederson, Konate. Kámo, ten Konate by mě zajímal. Hezký tým, Foyler. Hezký pinball. Prodloužení jsem prohrál. Ale aby tu sprint speed měl fakt jako vyboostěnou, jako třeba Van Dijk. Výborný Erling. Já bych asi počkal jako na nějaký upgradeíček. Varane Araujo.
Ježišmarja. Já té hotovosti mesím jako chlapci. Pojď, trivlat Haalandem. Suvi. Klidně patičkou, jestli můžeš. Kumi. No počkej, proč to dal Haaland? Trivela. Trivela, Privela. A kde stál ten golman? Nepřestanu sledovat fotbal. Odměny na RTG z Division Rivals. Co jsme to uhráli? Čtvrtý rank. Nebo čtvrtá divize, rank první. 55 kápek a tohle ani nevím, co je upřímně. To je 25 a 45 kápek ten prvotřídní, já nevím, já to nepoznám podle těch názvů. Já poznám jenom 55 kápek, 35 k, 100 k, 125 k, 7,5 k možná, ale ty ostatní jako nepoznám podle názvu. Ale bereme v obchodovatelný, protože kdyby něco hezkého padlo, tak to musíme prodat, nebo chceme to prodat a chceme vydělat coiny. Neobchodovatelný jsou nám k ničemu. Já jsem zvědavej. Show me, dej mi aspoň jeden walkoutek. Walkout to není, ale je to Bordias. A je to Calhanoglu. 8-4. My potřebujeme vydělat na Edersona, chlapci. Okej, okay, tohle nám na Edersona asi jako nevydělá, upřímně, ale necháme si je v klubu. 55 kápek. Aby se něco mohlo skrývat. Ne. To nám nepomůže, nebo jako hleda, že by tam byl schovaný ještě někdo za ním, ale vůbec nevím kdo. Mm-mm. Ne, na vás Isco, Haller, Di Lorenzo, Corona, Richarlison, Bissouma. Je třeba skála, ani jeden architekt? Bohužel bez architekta. Toto Quicksilnem, toto si necháme. No, ani žádný duplikát, člověče.